jedna z libůstek firmy Marbles. Takovýhle zavírák s obrovskou čepelí. Pojistka je jako u styleta vystřelovacího. U některých jiných vystřelovacích nožů, hlavně italských. Zřejmě se to dá použít i v té zkrácené verzi. Zvláštní, že tady chybí perko. Tohle tady takhle volně vlaje. Sklápěcí záštita. Každopádně to je zajímavý počin.